Friedrich Nietzsche, Tak pravil Zarathustra. Kniha první, Zarathustrova předmluva. Začátek i konec Zarathustrův. Když bylo Zarathustrovi 30 let, opustil svou domovinu i jezero své domoviny a odešel do hor. Zde se kochal svým duchem a svou samotou a po 10 let se jich nenabažil. Posléze však se proměnilo jeho srdce. Jednoho jitra vstal se zorou a předstoupil před slunce a pravil k němu Řka, ty veliká hvězdo. Čím bylo by tvé štěstí, kdybys neměla těch, kterým svítíš? Po 10 let si přicházela sem nahoru k mé sluji. Byla by ses nasytila svého světla i této cesty, nebýti mne, mého orla a mého hada? Ale my jsme tě očekávali každého jitra. Odnímali ti tvůj nadbytek a žehnali ti za něj. Pohleď, omrzela mne má moudrost, tak jako včelo med, když ho nazbírala příliš. Třeba mi rukou, jež se natahují. Rád bych daroval a rozdával, až se zase jednou mudrci mezi lidmi potěší svou pošetilostí a chuděsové svým bohatstvím. Proto musím sestoupit i vhloub. Jako ty sestupuješ na večer, kdy kráčíš za moře. I do podsvětí přinášejí světlo, ty hvězdo přebohatá. Musím jako ty zaniknouti. Tak jmenují to lidé, ke kterým chci dolů. Tedy mi žehnej, ty poklidné oko, jež i naštěstí příliš veliké můžeš bez závisti hledět. Poháru žehnej, který chce přetéci. Aby se voda zlatiště z něho řinula na všechny strany, nesouc odlesk tvé slasti. Pohleď, tento pohár chce se zase vyprázdniti a Zarathustra chce se zase stát člověkem. Tak se počal Zarathustrův zánik.